Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u Robloxu. Dneska jsem tady sama a dneska tady mám opět restauraci. A dneska nebude to o mý restauraci, trošku tady předělávám, takže vydělávám spíš, ale bude to ohledně... ohledně jakoby vašich restaurací. Jdem k... ještě jednou. Byla jsem zatím tady u Jožuly a musím říct, že se mi to strašně líbilo, takže vezmeme ty lidi, co máme tady vlastně na serveru u mě. A mega, co jsem tady viděla v tomhletom tamhletom baráku, 4 patra to má, myslím, že jo, fakt jako wow, jsem řekla, jako jiný slov fakt proto nemám. Čumte na to. Ta kuchyň obrovská, jako fakt obří. A tohle je úplně kouzelný. Přesně něco takového bych chtěla udělat taky, ale co si budem, těch peněz, kolik do toho potřebujete dát, je fakt mrtě hodně. Jožula píše, že ne, Zita, romantika, ano, je to romantika. Jako fakt brutálně hezký. A až uvidíte ty další patra... Hej, jak to, že nemůžu do dalšího patra? Minula jsem šla do druhého patra, chci taky do druhého patra. Hej, no, nem, jako trošku mě to mrzí, že nemůžu jít do druhého patra. OK, tak mi bylo řečeno, že to jde jenom jednou jít do toho dalšího patra, ale nevadí. Já to zkusím z takhle. Čumte, má to hezky prohozený mezi červenou, modrou, červenou a zase jen modrá. A píše se tady jako... 9 z 10, nevím, 5, řekla bych, že tohleto je, dáme si rezervu, takže dáme taky 9 z 10, ale je to fakt mega. A rovno píšem, kdo dál, protože není to vlastně tato série jenom o mojí restauraci, když to tak řeknu, ale i o vašich, aspoň se takhle můžu vlastně inspirovat od vás. A fakt brutálně krásný. Teďka ke mně okázitko. Kam půjdem až? Vypadá to, že tamhle je to blbě strašně zaostřený, ty barvy. O, krása. Zitka má zatím začátek. Dávat tady do bílý. To vypadá taky moc hezky zatím. A vybrali jsme si stejnou podlahu. Tuhle tam teďka taky dávám. Tady to špatný. myslím si, a tady to začíná, což je úplně super, že takhle někdo i hraje, jakoby od začátku. A myslím si, že dobrý. Na to, že to hraje asi chvilku, bych řekla. No, vlastně já taky, když se tak vezme, já tam taky nic nemám. Ale tady bych dala tak, budem hodný, dáme 6 z 10, protože je to taky dobrý. A přesně, až to bude hotový, tak to bude fakt hezký. Fakt hezký, takže doufám, že se na tohle to pak podíváš, Zitko. A nebudu ti psát dál do chatu, a aby jsi to užila tak tady ve videu, ke komu jdem teďka. Sem, jo, hned vedle, jasný. Sem jdem? Jo, jdem sem. Pecka, má to nějak udělaný jako já? O, má tady i kytky, to tady nemám. A trošku se mi to teďka tady laguje. Nevím proč a možná to ani zjišťovat nechci. Možná, že nevadí. Želví restau, rad se asi bych řekla. Jasný, protože to hodně pomalý. OK, z toho mi jdou FPSka dolů, tak jdem pryč. Teda pokud se pryč dostanu, teďka to je fakt hrozný. Jdu se dostat ven a snad už to tam bude v pohodě. Dostala jsem se z té restaurace pryč, trošku mi to trvalo, ale taky dobrý. Má to podobný jako já, takže dám taky 6 z 10. Škoda, že mi to tam teda trošku spadlo, co si budem. Je vidět, že to dělá problémy těm ostatním. A koho tady máme pak dál? Maky se laguje, no jasný. Bohužel. Je to zajímavý, ta restaurace nějaká prokletá. Ale to vůbec nevadí, myslím si, že až to bude jakoby v pokročeném stádiu, tak to bude vypadat taky moc dobře. Určitě. Můžu foto, jasný. Kdo dál? Zatím mi tam nikdo nepíše, což je škoda.
Máme tady nějakou lozi, ta si sice neřekla o to, aby jsme šli do její restaurace, ale samozřejmě my to hned jdem prozkoumat. Je vidět, že asi začala možná dneska, možná asi tak před 5 minutami a 10 minutami, by řekla, protože tohle je přesně úplně základní kuchyň i ty stoly, co jsme měla vlastně já i ostatní, ale super, že vlastně začala hrát tuhletu minihru, doporučí každému. Stopro. Je to taky na další lokty, ale je to fajn. A tady, že je teprve na rozjezdu, tak dáme 5 z 10 a napíšu, že příště to bude určo v pokročilým stavu. Krása. Dám 6 z 10, promiň. Je vidět, že je prostě na začátku, ale to vůbec nevadí. Koho tady máme dál? O, Ozuna, on nám to jako zavřel. I on si tady dal takhle to, ok. Když tak, kde Ozuna, je to Revilo. Revilo, máš to tady pěkně namačkaný teda na sebe, lidi tady nemají prostor. Ne, je to taky super. Vlastně ty jsi to hrál chvilku se mnou a teďka asi znova se mnou, jinak by ses na to nenapojil, což nevadí. Tohle bych taky mohla už dát dolů. Dávám ti taky asi 5 z 10. A příště, neumím psát, chci vidět pokrok. Nevím, jestli tady je, jo, je tady. jdem se podívat dál. Teda doufám. Jo, tady jsem už já už jsem je prošla jako všechny. Jako fakt. No nic, tak se podíváme samozřejmě ke mně, že jo. Já jsem teda moc nepokročila. Tady zatím dávám novou podlahu. Zároveň tady zkouším dávat tyhle ty stolky. Zatím mám jenom tyhle ty, protože jsem tady předělávala i kuchyň. Tuhle tu kuchyň bych chtěla dát do černa. Nevím, prostě ta černá mě strašně se líbila. Sice tam ještě modrá a červená linka, ale ta černá se mi fakt líbí. Škoda, že ty křesla nejsou i do černý, to by se mi líbilo ještě víc. Takže tady bych to chtěla udělat do týhletý červený. Samozřejmě bych tady asi chtěla mít tohle druhý patro trošku jinak taky postavený a asi bych to viděla na ty bílý stoly, nebo s těma bílýma židlama. To se mi... To bylo takový jednoduchý a elegantní zároveň, ne nic jakoby takový toho nobl, to chci mít jenom dole. Takže tady už by to bylo takový asi takový normální jídelna, takže asi takhle bych to viděla. Určitě tady dám taky jinou linku než tuhle tu hnědou, možná se budu asi držet tý černý, ale co si budeme, je to celkem náročný. Jakoby tolik peněz sehnat na takovou velkou rekonstrukci a podlahu sem dám úplně asi jinou, stopro, dole ji taky dávám, tam ji dávám vlastně světlou a možná ji pak ještě změním, to ještě teda nevím, ale jinak co je super, co mě strašně potěšilo, že sem přidali to, že můžem prodávat ty věci, což předtím mi to chybělo strašně. Teda je škoda, že to nenechali rovnou jakoby u vás, ale že to dali takhle někam jinam, ale i tak je to fajn. Samozřejmě tady mám i nějaký dekorace, což mi přijde, že to bude až za hodně dlouho, že si to pořídíme. A takže tady bych si asi zůstanou ty černý linky. Škoda, že tyhle ty křesla fakt nejsou v černý, to by se mi líbilo víc. A pak tam budu dávat tyhle ty křesla. Teda tyhle ty židle, ty jsou fakt dobrý, ty se mi líbí a zároveň tam pak dám i tyhle ty stoličky. Si myslím, že vypadá mnohem líp. A nějakou kitku bychom mohli pořídit. Tyhle ty jsou hezký, anebo ty modrý. To teďka nevím. Dolů do toho červeného by se samozřejmě hodily ty červený kitky, ale to by bylo moc přečervenalý. Takže přemýšlím, že bych tam možná dala tuhle tu růžovou, anebo klasika tenhle ten zelený strom. Což možná ta zelená tam víc vynikne, než tohle ta růžová s tím černým. Sice jo, je to hezký, ale vynikne tam asi víc tohleto. Takže si rovnou koupím 3. A rovnou to někam dáme. Tady si můžu i tohle, jo. No to určitě, to se mi teda vůbec nelíbilo.
tyhle ty stolky, já bych, tyhle, tyhle ty stolky, tyhle ty palmičky bych asi zasadila sem takhle do těch krajů 100% dvě. A zároveň pak nějak do prostoru toho, ale to si asi nechám někdy jindy. Bude to asi jako na díl, než to předěláme. Sice nechám, proč tady je tak vysoký strop a jsme mrňaví, takže je to takový zbytečný tam mít vysoký ten strop. A takže tak. Zitka, můžeš si udělat ještě další fotku. A tohle bude teda krátký videjko, ale je to hlavně videjko vlastně o vás. Takže tady to i ukončím. Dál pokračovat nebudu, já furt vydělávám a budu se snažit vydělávat. Asi tak. A my se uvidíme do dalšího videjka. Určitě z restaurace. A už to zkusím, nebo už bych chtěla mít jakoby další díl, aby to bylo předělaný komplet to první patro, nebo to přízemní. Takže mi držte palce a snad to tak i bude. Takže se mějte krásně a čus.